Dobrý den, to je Romeo, stojka 1, 2, 3 a dneska budu hrát Counter-Strike Soul Global Application. Tak to bude velmi dobrá hra. No, to nevím. No a grafika, všechno, no není jako jedna z Česka, co jste byli zvyklí, ale je to dobrá hra, no. Možná. A ještě jsem si nezvykl, no jsem zvykl na jinou Česku, což vždycky hraju, ale to je fuk. Nevšímajte si to. No tady, to, ale musíte si stáhnout světování, protože, no chápete, no možná, ale musíte si stáhnout. A no ještě je na ní pretešu move, ale já nepoužívám pretešu move. Už mě to nebaví, no nuda, a to začalo jako 2010, tak kdo to bude mu skoro jenom PlayStationu hrát s ním, a ještě nemám ten ovládač od PlayStationu. Tady je muž, ty vole, tak rychlej sakra, no, dlouho jsem nehrál nějaké videa, lebo jsem si relax. Chápete, tak dělám videa teď a no někdy dělám, ale nemám takový čas, já jsem dělal taneční a takové, ale tak konstrukce se global, no to je moc hlučné, tak to je lepší, takže trophies, installing trophies, fuh a to je divné, fuh, šuha, a teď hrajme. Yeah, construct global source. Takže, quick match. No, tak on ne. Ty vole, train, vždycky musí být ten skurvený server. Nikdy není Dedus 2 nebo takové hry. Oh my gosh. No čo to je, friendly off, team off, všechno off? Čo jste si zbláznili? Ale, jo. No, Counter-Strike jsou global, je dobrý, ale co nesnáším od kontroly, není misiony. Takže žádná historická hra. To mě nervy dává. Ale, no teroristi, tak co? Je. No tady nejsou moc lidé. Ani nejsou. Než ani lidé, a pak jsme hráli. To je fuk. Jo, takže jdeme. Krana, o tyvo, já mám peníze, o ne, sorry. Takže tady, krana, flag banner. Tyvo, blablabla. Jdeme hrát. Jdeme jako světovaně hrát. Já jsem se natrafil. Headshot, bioč, ne, běž. A pípaní už si mě. Ale nejsou moc lidé. Sorry kámoši, ale tady nejsou moc lidé. Mě baví, kde jsou moc lidé a takové, chápete? Ale, no jdeme. Fine, good game. Fine game, možná to bude. Prosím, ale byli moc lidé. 50 od 50, ne 50. A co ještě, na konci soukromu nemůžete hrát multiply proti sobě, no týmově. Nebo nemůžete týmově. Asek je moje nejhorší mapka, ale ne taková dobrá. Nemu, ale teroristi jsou dobrý na tu Asek, takže. No tak konečně máme. Ne, jak jsem byl, ale jsem nejradši bežel políšem. Tak flashbane. Všechno máme, flashback, no flashback je granát, co se uslepuje, a to kdo mě na to použije, to nemá, nikdo nemá rád. Takže! No sakra, nemůžu já vidět! A teď díky, ha! Sakra, já budu zemřít, no ale ne na mě, běž pryč! Sakra! Ne! Ale! Kolik jsou lidé, tak půlka? No ale, tak to je fuk. Jdeme čekat. Fuha. Rychlej. Čo ty ten gang kupuje navždy o 3 HP? No, GMPC, navždy. No, když mám tu, bez pomalu.
keby som mal mikrofón a bol som říkal, on je tam. Čeština. Bež. No moc, čože on nemá, on nedělá nic, on ten nekempoval. Sniper kontrole, nemožný. Ale nemáme akáčko, no nevím, na polici tak, no je na šestku tyhle pištoly, nejsou na policajti, ale teď co, to je divná hra, fakticky divné, ale je píla, čo to je za bordel, tam je, ale sakra, když bude někdo sniper kvad, já písám bohu, že budu něco dělat. Sniper Gáďo byl tam. Sakra. No, já čo mám dělat? Já budu si kempovat navždy tam. Má kačku a má. No. Tak vidíte, tohle je nejhorší. Fuha, Counter-Strike. No, Angličani budou smutí, že nemůžou rozumět. Ty vole. No zastavte to, ty vole, oni neumí, že zastav. Ty vole, tento kempel, tak to bylo hezké. Snaj, tři, porme. Dej heku, a kde strílat, blázince, nemáš čátky. No na konto stále něco určitý fakt, já si myslím. Musím si to čeknout na internetu. A vyhráli jsme. Může to znít na dedusku? Možná. Takže, call world. Change map to dead. Prosím, a potom voltovali, nebo ty takový lidé, sorry. Čo? Je to tam, dámy a pánové, teď bude jako Denus 2. Já si myslím. Rychlej, ještě jeden, a je to tam. Denus 1. Ale kde? Nevidím ho nikde.